My teď před sebou máme 90 minut a v těch 90 minutách se budeme věnovat opravdu jenom digitálním kompetencím. Takže vítám vás tady a děkuji za váš čas, který nám budete věnovat. To téma, které jsme si pro vás připravili, je pro vás, se domnívám, v mnohém nové, protože zatím při našich setkání jsme hovořili o více nového předmětu, to znamená o tom, jak budete zavádět nový vzdělávací obor, informatiku do vašich rozvrhů, jak budete učit právě tenhle předmět. Dnes jsme se posunuli kousek dál, posuneme se od výuky předmětu informatika k rozvoji digitálních kompetencí. Prosím, jestli je mezi námi někdo, kdo ještě nezvládl spolu s námi se zúčastnit webinářů k tomu tématu nové informatiky, prosím, nezoufejte, dnes do mailových schránek vašich škol dorazil newsletter NPIČR a v tomhle newsletteru, prosím, naleznete odkazy na všechny webináře, které jsme pro vás připravili právě k tématu výuky nové informatiky. Takže pokud si chcete něco ještě z tohohle tématu, z nové informatiky zopakovat, je to v celku teď jednoduché a možné, protože mailové schránce vaší školy jsou k dispozici nahrávky všech webinářů, které dosud Milá, Marek nebo já pro vás připravili, takže můžete si na ně podívat. A dneska začneme tedy společně dělat úplně novou věc. Začneme si povídat o digitálních kompetencích. Ta věc je stejně důležitá jako výuka nové informatiky, jenom se k ní dostáváme prostě s trošku zpožděním. My jsme už stokrát společně opakovali tuhle informaci, kterou si tady ale ještě jednou společně zobrazíme, a to tu informaci, že v rámcovém vzdělávacím programu pro základní vzdělávání došlo v roce 1921, to znamená již před 2 lety, k velké změně. Do toho kurikula, do toho vzdělávacího programu byl zaveden nový vzdělávací obor informatika, ale zároveň, a o tom budeme povídat dnes celých 90 minut, nová klíčová kompetence, a to kompetence digitální. Je to věc opravdu zcela nová, a to, že byla zavedena do rámcového vzdělávacího programu pro školy, znamená velkou povinnost své žáky v rámci celého základního vzdělávání, to znamená celých 9 let, směřovat k tomu, aby naplnili tyto digitální kompetence, které jsou v rámcovém vzdělávacím programu rozpracovány. Úplně na úvod si připomeneme, že na to už nemáme příliš času, protože od září roku 2023 už musí být zahájena výuka ve všech ročnících prvního stupně. To znamená, že v září musíte mít již hotové školní vzdělávací programy minimálně pro první stupeň, a v těchto školních vzdělávacích programech se objeví i to, jak budete své žáky vést k naplňování digitálních kompetencí. Digitální kompetence je kompetence, která, znovu to zopakuji, je v kurikulu úplně nová, a dá se ty věci, které do digitální kompetence spadají, rozdělit do 4 takových témat. Digitální kompetence se věnují tématu člověk, společnost a digitální technologie, digitální kompetence popisují tvorbu digitálního obsahu, zároveň se vztahují k informacím, sdílení a komunikaci s digitálním prostředím, ale také popisují postup automatizace a inovace. My se teď konkrétně na ty jednotlivé digitální kompetence podíváme, abychom si ty formulace přiblížili. Nevidíme je teď během našeho webináře naposledy, protože s Milou jsme pro vás připravili popis jednotlivých dílčích aktivit v jednom konkrétním předmětu, to znamená v českém jazyce. A pod každou tou aktivitou vás upozorníme na to, že tou aktivitou směřujeme k dosažení některé z těchto digitálních kompetencí. Chtěla bych jenom říct, všimněte si prosím, že tyto digitální kompetence jsou formulovány pro žáka, který se ocitá na konci základního vzdělávání. To znamená, že učitel po celých 9 let bude svého žáka směřovat k tomu, aby na konci základního vzdělávání téhleté kompetence dosáhl. A pokud si je teď rychle přelétáváte očima, prosím, udělejte si to sami, ať je tady nemusíme společně číst, tak dojdete určitě k závěru, který vám tady naznačujeme už tím, že ty jednotlivé digitální kompetence jsou zaškrtlé červeně, to znamená, že platím pro minimální doporučené úrovně, a tyhle kompetence, které jsou tu zaškrtané, tak ty už určitě znáte z toho starého kurikula, z toho starého rámcového vzdělávacího programu, protože většinou směřují k tomu, aby žák dokázal ve výuce využívat digitální zařízení, nějaké digitální nástroje, o kterých budeme společně mluvit.
Inovativní a nová je především tahle součást digitální kompetence, která se zabývá kritickým posuzováním, sdílením dat a digitálního obsahu, ale všechny tyhle ty jednotlivé části digitální kompetence si přehledně ukážeme na konkrétních příkladech, takže už je budeme moci lépe té výuce rozeznat a vy sami si budete moci lépe plánovat, jak ke digitálním kompetencím budete směřovat své žáky. Tenhle obrázek jsme si společně procházeli už několikrát během našich webinářů, ale pojďme se na něj ještě jednou podívat a ještě jednou se ho snažit pochopit, protože tady máme na téhle infografice znázorněné jednotlivé vzdělávací obory. Máme tam taky znázorněnou informatiku, která vstupuje do toho nového vyučování svým obsahem a vidíme, že digitální kompetence je to, co budeme rozvíjet v každém konkrétním předmětu a co bude taková střecha, takové zastřešující využití digitálních technologií ve všech předmětech. Myslím si a doufám, že poté, co si to předvedeme na jednom jediném z těch předmětů, a to znamená na českém jazyce, takže se nám ten pojem těch digitálních kompetencí podaří lépe pochopit a bude se nám taky dařit lépe aplikovat ve škole. Tak, rychlokurs tím, co jsou to vlastně digitální kompetence, máte za sebou. Bylo to letem světem. A teď prosím, kolegyně, zkuste se společně s námi, se mnou, s Milou a Bětkou, podívat na těchto 10 řádků, které jsou před vámi na slajdu. Tady máte vymodelovaných 10 běžných situací ve výuce a některé z těch situací opravdu směřují k rozvoji digitální kompetence, tak jak jsme si ji teď popsali, ale některé ne. Prosím, vemte si teď lísteček, nebo ty z nás, které jsou mladé a pružné, tak těm možná stačí jenom paměť. A vyberte si z těchto 10 možných typů jeden, o kterém jste absolutně přesvědčeni, že to je způsob výuky, při kterém zároveň rozvíjíte digitální kompetence svých žáků. Necháme vám na to s Milou 2 minutky. Minutka stačí. Prosím, takže prolistujte si a já si taky tady na lísteček poznamenávám jednoho svého šampiona, jednu aktivitu, o které jsem přesvědčená, že je to ta top aktivita, při které vždy rozvíjím digitální kompetence svých žáků. Pojďme. Děláme to sami pro sebe, protože teď už vám můžu prozradit, že na konci našeho webináře si budete moct sami pro sebe přečíst to správné řešení. Takže zkuste si to opravdu sami pro sebe udělat a je i pro nás zajímavé zjištění, jak potom v našem webináři se v tom pochopení těch digitálních kompetencí společně posuneme. Tak, já myslím, že už máme hotovo, že už jsme si vybrali to, co nám určitě přijde smysluplné jako rozvíjení digitálních kompetencí našich žáků. A teď vám ještě zpřístupním jednu pomůcku, která je pro vás k dispozici na stránkách, které často prezentujeme, a to je revize edu.cz společné vzdělávání. Pokud se dostanete na tenhle ten link, přes tenhle ten link na pohled společné vzdělávání digitální kompetence, tak tam naleznete postup, jak můžete s digitálními kompetencemi pracovat v jednotlivých předmětech. S tím materiálem jsme už spolupracovali. Vy tam můžete nalézt pro každý váš předmět minimální doporučené úrovně s konkrétním doporučením, jak tu kterou minimální doporučenou úroveň můžete dosahovat prostřednictvím digitálních kompetencí. Ale více zase dozvíte za chvilku, protože my vám ten postup konkrétně ukážeme v jednom modelovém příkladě. Tak. Milo, to je za mě všechno. Ten úvod, myslím, byl úplně postačující, ať není příliš teorie. Mila přitvrdí, protože nám teď ukáže nějaké inspirace ze zahraničí, které je dobré, aby tady zazněly a pak už se spolu vrhneme do naší české třídy. Milo, dávám ti slovo.
Dobrý den, já vás taky vítám. Moc děkuji za slovo. Dost často se setkávám s otázkou, kde se vlastně digitální kompetence teďka najednou u nás v České republice vzaly, takže jsem si k tomu vyhledala pár informací a už v roce 2016 ve Světovém ekonomickém fóru, World Economic Forum, uveřejnili potřebu, aby žáci byli takzvaně digitálně inteligentní. Takže zavedli nové téma nebo nový pojem, a to je digitální inteligence, aby tak nějak jsme uchopili to, co vlastně digitální inteligence znamená, tak tu digitální inteligenci a tu digitální kompetenci rozdělili do 8 částí a vlastně přesně vymezili, jak by ten žák měl být kompetentní, respektive jak bychom měli žáka připravit v digitálních kompetencích na běžný život. Těch oblastí je 8, my v našem RVP jich máme 6, trošku jsme to zhustili. Mám pocit, že pro naše účely a pro naše vzdělávání jsme vynechali právo v digitálním světě, ale ono se to tam toho malinko dotýká. A trošičku slučujeme digitální zabezpečení a digitální bezpečnost. Nicméně všechny tady tyhle témata, které se v tom World Economic Forum objevily, tak se promítají i do našeho RVP a do našich digitálních kompetencí. Takže není to žádný výmysl České republiky nebo ministerstva školství v roce 2021. Navazuje to na dlouhodobý světový trend o tom, že by se ty digitální kompetence měly u žáků rozvíjet a úplně přímo tam říkají vlastně, co my musíme jako pedagogové žákům poskytnout, co my musíme jako pedagogové žákům dát, aby ten žák byl digitálně kompetentní. Tak a teď už se na to pojďme podívat, co se po nás vlastně chce, po nás pedagozích. Tak já poprosím o přeskočení. Tak, výborně. Takhle je to stanoveno na www.revizeedu.cz. Když se tam podíváte a budete tam hledat inspiraci, což vám teda vřele doporučuji, tak se tam setkáte s těmito texty, kdy vlastně v těch textech je velmi obecně popsáno, že to, co by žák měl zvládat, tak by měl zvládat i se spojením s používáním digitálních technologií. Tak a protože jste si často říkali o inspirativní praxi, tak my jsme se s Renatou rozhodli, že z workshopu, který měl být velmi pro vás aktivní, uděláme tak trošku zase, tak jak jste u nás zvykli na webinářích na Nalývárnu, a že vám teda poskytneme tu inspiraci, což si myslím, že i oceníte, protože tady vás hlasovala více než polovina a více než 19 z vás sice tuší, ale raději se necháte poučit, a 3 víte, co s tím, a jdete si přímo pro inspiraci, takže doufám, že dostanete od nás přesně to, co chcete. V následujících slajdech tedy budeme rozvádět jednotlivé digitální kompetence a nebo respektive to, jak je můžete vy zařadit do své výuky. Důležité, co jsme neřekli a co je důležité zmínit, je, že digitální kompetence jsou klíčové. Co znamená, že klíčové úplně velmi jednoduše a velmi ve zkratce, to znamená, že musí projít napříč všemi předměty a napříč všemi ročníky. My jsme si teda k modelaci vybrali opravdu český jazyk, protože se jedná o kompetence, to znamená, že se jedná o nějaký soubor dovedností, znalostí, kompetencí, který by ti žáci, když už se jednou naučí, měli uplatnit i v jiných předmětech. To znamená, pokud už se to jednou naučí v českém jazyce, mělo by to být přenositelné třeba do zeměpisu, nebo mělo by to být přenositelné do matematiky. Proto jsme se rozhodli, že vám tady nebudeme ukazovat digitální kompetence napříč všemi předměty, ale vybrali jsme si český jazyk, protože máme ten pocit, že tam to půjde nejlépe a nejnázorněji vidět. Tak, a my ještě jdeme teda doplním v tom, že jsme vlastně postupovali tak, že jsme vycházeli z učiva, které si žáci osvojují. Takže tady před sebou vidíte třídenní dohledávání tady z písmeny. Jsme teda u prváčka úplně na začátku jeho školní docházky a budeme řešit činnosti, které vy rozhodně ve výuce českého jazyka v průběhu těch 9 let se svými žáky děláte, ale budeme vám doporučovat nebo ukazovat, jak to můžete dělat jinak za pomoci digitálních technologií. Shodli jsme se ale s Milou, že naším cílem, celým cílem je, abychom si na konci toho 9. ročníku představili žáka, který čte plynule i s prostřednictvím digitálních technologií a píše srozumitelně i s použitím digitálních technologií. Takže to získání té gramotnosti je pro nás základ, stejně jako, že to je žák, který zvládne komunikovat a zvládne komunikovat i v té komunikaci, která probíhá jinou formou než personálně. Milo, prosím, už máš před sebou první slide.
Už mám před sebou první slide a já mě ještě tady v hlavě vytanula věc, která je potřeba také říct, a to je to, že rozhodně vás nenutíme a ani po vás nechceme, abyste digitální technologie používali neustále 24/7, protože to ani nejde. Nemůžete s těmi žáky prostě neustále v každé hodině celých 45 minut využívat digitální technologie. Měla by to být pouze vsuvka, doplněk, další z aktivit, tak, aby ta kompetence mohla být naplněna, tak, aby ti žáci si k té kompetenci přivykli, aby vlastně si ji oskoušeli, vyzkoušeli a byli potom schopni uplatnit v běžném životě. Tak a jdeme na třídění dohledávání karet s písmenky, slabiky, slovy a větami. Jakékoliv třídění, jakékoliv vyhledávání, a teď se bavíme o úplně základních dovednostech, kdy ten žák má před sebou nějaký soubor kartiček, nikam se neproklikává, nikam se nevyhledává. Můžete to dělat tak, že to vyhledává třeba jenom na monitoru, nebo tady, jak má slečna Apple Pencil v ruce, takže třeba jenom dělá kroužky, tak, aby to dítě, když se s tím vlastně setkává úplně poprvé, protože pro něj v té první, ve druhé třídě, nejen, že jsou nové ty písmenka, slabiky a slova, ale je pro něho nová i ta digitální technologie. Takže vlastně tady jde i o to, aby si ten žák to digitální zařízení, tu digitální technologii osahal. Tak, můžeme dál. Tak a ruku v ruce s tím, že žák začíná využívat digitální technologie, je také nastavení pravidel, jak je využívat. Nebo je to tak? Tak, je to tak, protože bezpečnost a zabezpečení používání digitálních technologií je jednou z těch kompetencí, je jednou z těch, jeden z těch odstavců. Je to věc, kterou žákům neustále připomínáme, kterou žákům neustále říkáme. Když pracujeme s jakoukoliv digitální technologií, tak předtím, než s ní začneme pracovat, tak je nabádáme k tomu, aby si umyli ruce, tak je nabádáme k tomu, aby jak mají s tím zařízením zacházet. Čili už od začátku, už od prvopočátku jim vštěpujeme nějaká pravidla práce s digitální technologií, práce s digitálním zařízením. Je dobré to těm žákům opravdu říkat, to těm žákům opravdu zvědomovat. V pozdějších třídách nebo v pozdějších ročnících je třeba dobré i s těmi žáky na těch pravidlech zapracovat. To znamená, pokud pracujete na pravidlech třídy, tak je dobré tam i vsunout pravidla práce s digitální technologií. Jakým způsobem, jak u toho budeme sedět, jak s tím budeme pracovat, kdy a za jakých podmínek. Milo, tady je asi důležité i to, já na to upozorním, na tu součást té digitální kompetence s negativním dopadem na jeho tělesné a duševní zdraví. Sem určitě i patří to, že ti žáci jsou vedeni k tomu, že využívání digitálních technologií pro ně nemusí být zdravé. A to je nejenom duševně, ale i fyzicky, takže určitě máte nastavená nějaká protahování, nastaveno, jak mám u toho využívání toho tabletu, třeba konkrétně tady sedět, jak se mám chovat, je to tak, abychom věděli, že i tohle je součástí té digitální kompetence. Určitě. Součástí té digitální kompetence třeba může být i omezení časové u obrazovky, což je velmi důležité, protože vlastně digitálně kompetentní žák by měl vědět, že u toho počítače nemůže sedět celé odpoledne. A to je věc, kterou my mu potřebujeme vnuknout, kterou my mu potřebujeme předat. Takže i tyhle ty věci by se do těch pravidel klidně mohly zasunout. Jo, a jestli tomu dobře rozumím, tak práce s těmi pravidly je práce jako s každými jinými pravidly. Je dobře, když se na to děti sami podílejí, pak je nácvik těch pravidel a máme přesně nastaveno, co se děje, když děti ty pravidla nedotušují. Děkuji moc. Posuneme se dál. Tuším, že jsme ale stále ještě v prvním ročníku a tady ano. Už slabikujeme a čteme. Tak, v prvním a možná ve druhém u nás na našich školách slabikování čtení slov, skládání vět. Samozřejmě k nácviku nebo k digitálním kompetencím můžete používat různá zařízení. Není to jenom o tom, že používáte roboty, není to jenom o tom, že používáte pevné počítače. Čím více těch digitálních zařízení a čím více my děti s těmi digitálními zařízeními my seznámíme, tím pro jejich budoucí život lépe. Takže určitě pokud, a teď určitě máte tu možnost, pokud jste s novým ŠVP začali už loni, tak jste finanční prostředky na školu na rozšířenou digitální, na rozšířené digitální pomůcky získali už loni. Pokud ŠVP začínáte letos, peníze na rozšířené digitální pomůcky dostáváte letos, už je máme v normativech, je určitě dobré nějakou tu digitální vzdělávací pomůcku pořídit,
a s těmi žáky ji postupně začít používat. Robotci jsou k slabikování čtení slov a skládání vět jsou úplně ideální, protože jsou jednodušší, dobře se s nimi pracuje, žáci to mají rádi, ale zase, jak už jsem říkala na začátku, neučíme to pouze s robotem. Je to jedna z těch aktivit, které s těmi žáky děláme. Je to jako doplněk a tady možná jenom připomenu, teď mě napadlo, je důležité říct, že digitální technologie, a já se za to moc přimlouvám, digitální technologie, digitální zařízení, pokročilé digitální pomůcky, jako jsou roboti. Prosím, nepoužívejte to za odměnu. Jakože dítě splní, tak za odměnu dostane digitální robotickou hračku, třeba robota. Ne, je to vzdělávací pomůcka. To znamená, to dítě přesně musím vědět, co s tímto dítě dělá. Nedostávají za odměnu za to, že napsalo diktát na jedničku nebo že splnilo 5 sloupečků v matematice, ale dostávají proto, že já chci, aby s ní teďka pracovalo. Nedělejte to, že to dítě dostane za odměnu, protože děti si to potom spojí s tím, že vlastně odměna a volný čas rovná se trávení času s digitální technologií. Tady máme nějaký výčet ilustrativní, ale určitě bychom ho ještě mohli rozšířit. Školy jsou vybaveny různými pomůckami, takže určitě si paní učitelky vědí rady, jak tohleto modelovou úlohu využít dál. Na tom dalším slajdu je Milo zase k využití pomůcka, která se nám teď do škol dostává nově. Tady je teda schoolboard, který je teda takovou modernější verzí interaktivní tabule. Já tě poprosím, jestli bys to okomentovala, protože já vím, že ji u vás ve škole máte a že už ji využíváte. Jo, máme a my máme nejen interaktivky, ale my máme i ty provajzy, jsou to vlastně zařízení, která jsou multitouch, to znamená, že na ně může šahat více dětí zaraz. To znamená, jde tam o nácvik nějaké týmové spolupráce, o které my budeme za chviličku mluvit při sdílení dokumentu, kdy ty děti v podstatě už od raného věku by si měly zvykat na to, že tu digitální technologii mohou využívat ve skupinách. A právě na to jsou ideální tady ty schoolboardy, interaktivky a provajzy, kdy opravdu ty děti na tom jednom digitálním zařízení mohou pracovat ve větším počtu. Děkuju, je samozřejmé, že už výrobci vyrábějí k těmhletěm nástrojům i výukové programy, které se pak dají zakupovat v různých balících, v závislosti na tom nástroji nebo i odděleně a myslím si, že se s nimi dá velmi pěkně pracovat ve škole. Děkuju. Další takovým naším tipem je využití třeba i těch samých vzdělávacích programů nebo i jiných individuálně. Je to tak? Tak, je to tak, protože na našich školách se velmi často učí takzvaným malotřídním způsobem. To znamená, že pokud já učím, mám ve třídě 2 ročníky a pomůžu si tou digitální technologií, že v tom, že jeden ten ročník s tím třeba s chvilku jsem já a vykládám a pracuju a druhý ročník dostane třeba s asistentkou počítače nebo iPady a můžou si tam stáhnout nebo můžou si tam pustit nějakou online nebo nějaký online program, tak mě to vlastně pomáhá. Nemusí pracovat na papíře. Já přesně vím, co dělají. Teď už existují i programy, které se dají navázat na takzvaně na učitelský profil. To znamená, já těm žákům ze svého profilu, třeba přes QR-ko, je pustím přesně tam, kde je potřebuju. A zase pro mě zpětnou vazbu přesně vidím to, co udělali v té hodině, kam se posunuli, jaký mají progres. Takže i tohle je dobré si projít. My jsme tady zase vybrali jich několik. Určitě to není ucelený, určitě používáte spoustu dalších, jenom je dobré se opravdu jako dobře podívat, co v tom daném cvičení je, protože dost často se mi stává, že prolítnu třeba jenom první 3-4 slajdy nebo první 3-4 obrazovky a pak teprve ty děti, když už s tím začnou pracovat, tak mě dávají potom zpětnou vazbu. Je a tohle je moc těžký a tady jsme ještě neprobrali. Takže určitě na vás trošičku apeluju, abyste si s tím dali tu práci a když je tam prostě napsané vyjmenovaná slova POB, tak si zkontrolovali, že opravdu v celém tom programku nebo v celém tom cvičení jsou jenom vyjmenovaná slova POB a tím tam nedáte ještě něco dalšího, co jste třeba neprobrali. Jo? Děkuji moc. Já možná, Milo, teď vyzvu účastníky, jestli mají nějaký tutový zdroje, nějaký výborný výukový program, který využívají, o který by se s námi chtěli podělit. Prosím, dejte nám klidně teď link do chatu. Je to nejenom pro kolegy, kteří jsou teď s námi, ale i pro nás, protože si umíme představit, že je spoustu zdrojů, na které jsme ještě nenarazili. Určitě se tím navzájem můžeme obohatit, takže pokud máte něco, co využíváte, neváhejte to s námi nazdílet, je tady pro vás chat.
prosím, pošlete a dáme si teď na Mezinárodní den žen navzájem dárečky, pojďte. Děkuju. Tak už se těším. Já určitě se přidám s tou výzvou na sdílení, protože samozřejmě já jako velmi ráda pracuji se svými vlastními materiály, nicméně na druhou stranu, proč si neulehčit práci a nepoužít materiály, které už přede mnou někdo vyrobil. Ne všechno musíme vyrábět a opravdu některé kvalitní a dobré materiály můžeme nasdílet a můžeme je využívat. Výborně, jsme pořád v českém jazyce a budeme tam až do konce webináře, takže i když si vzpomenete na něco v průběhu dalších 5, 10, 20 minut, uděláte nám všem radost. Mila tady vybrala pro inspiraci své nástroje, s kterými ráda pracuje a které jsou osvědčené, takže Milo, tady jsou myšlenkové mapy a diagramy, je to tak? Tak, ano, myšlenkové mapy a diagramy jsou, pokud je používáte na digitálních technologiích, nebo pokud je s nimi pracujete s digitálními technologiemi, tak jsou super v tom, že jsou jednoduché pro děti, jednoduše uživatelsky, v podstatě nenáročné. Samozřejmě musíte ze začátku naučit, jak s tou danou aplikací nebo jak s tím daným programkem pracovat. Výhoda tady těchhle z těch, zrovna těch, které jsem tam já třeba zrovna nazdílela, jsou, že jsou většinou zdarma nebo jsou zdarma pro učitele. Ať už Padlet, jakožto nástěnkový nějaký programek, který se dá buď to pořídit jako aplikace, nebo ho můžete otevřít na www.padlet.com, tuším. Velmi jednoduchý, děti tam přispívají, jako kdyby přispívali na nástěnku. Ať už Poplet, který opravdu sám velmi jednoduše a ty děti na to velmi jednoduše přijdou, protože je to intuitivní, tak ten tam zase fakt tvoříte úplně jednoduché myšlenkové mapy, ať už Pikoláž, která je v aplikaci a zase tvoříte tam pro učitele, se dá sehnat zdarma ta verze a tvoříte tam koláže obrázkové, dají se tam dát texty, dá se k tomu dopisovat, dají se k tomu tam přidávat smajlíky a různé další samolepky, anebo Canva, která samozřejmě už je trošičku pokročilejší, ale i s menšími dětmi se dají v Canvě tvořit krásné věci a příspěvek Canvě je, že pokud se přihlásíte svým učitelským účtem a prokážete se, že jste pedagog, tak máte celou kanvu zdarma a máte ji zdarma v tom smyslu, o tom jsem mluvila před chvilkou, že vy si tam zřídíte třídu, do té třídy přihlásíte žáky jedinečným kódem, takže oni se nemusí přihlašovat svým e-mailem a vy zase vidíte okamžitě, co ten žák dělá, můžete tu jeho práci sdílet, můžete mu ji vytisknout a nemusíte se zatěžovat s žádnými e-maily a tady těmi věcmi, které děti na prvním stupni ještě většinou úplně neovládají. Děkuju moc. Máme tady ještě od tebe, Milo, jednu inspiraci, s kterou teda i já osobně jsem velmi nadšená a to zafunguje snad vždycky, takže tvorba komiksu. Tak, tvorba komiksu. Tvorba komiksu je prostě úžasná věc. To je věc, kterou děti tvoří a dělají velmi rádi. Já používám Storyboard Dad, používám ho tady, ale v neplacené verzi. Když si ho zaplatíte, tak on stojí nějaký 200 na měsíc, ještě nemám teda úplně vykoumaný, jestli taky pro nás, pro učitele, nemají nějaké slevy, ale v podstatě pokud si to dáte do vyhledávače a jenom si ty webovky otevřete, tak tam jsou tříokýnkové ty story, což pro naše děti úplně postačuje, vymyslet tříokýnkový příběh je naprosto dostačující. Děti to strašně baví. Už jenom to, že ty panáčky můžou opravovat, oblékat, dávat jim barvy a pak samozřejmě ten samotný text, kdy je pro ně důležité, ale jim ho opravit, protože děti takhle úplně, když s tímhle začínají, tak samozřejmě ten elektronický text ještě úplně neovládají, takže je potřeba jim ho opravdu opravit a hlavně s nimi dopředu, jako kdyby ten příběh probrat, protože na prvním stupni, a zkoušela jsem to i s dětmi na druhém stupni, ty děti ještě nejsou schopny domyslet ten příběh tak, aby hnedka na první dobrou vám, jako kdyby udělali tři okýnka, takže probrat s nimi, co bude obsahem toho příběhu a potom to rozdělit do těch tří okýnek a vlastně nastavit tu scénu tak, aby na sebe navazovala a aby ty postavy říkaly tak, jak mají.
tak vyhnout se nějakému násilí a nevýhodou té verze zdarma je, že si to děti nemůžou uložit. Teda aspoň já jsem nepřišla na to, jak by si to uložili. Takže to je trošičku mrzí, takže potom si to navzájem odprezentovat, co udělali, nebo třeba i vyfotit na mobil a uložit si to, protože to ukládání jim asi chybí, že se jo, s tím tak nemůžou k tomu vrátit. Ale výborně. Já jsem to trošku obešla, neměla bych to říkat, já udělám print screen. Normálně prostě udělám print screen obrazovky, když to mají hotový a vlastně potom v malování to oříznu a vytisknu, takže jim to zůstane. Ale nemůžu se k tomu vracet, musí to stihnout během 1 hodiny. Děkujem, takže opravdu hodně doporučujeme. Dostáváme se ještě k další aktivitě. Já navrhuji, Milo, že si ještě kousek popojedem a pak necháme prostor pro dotazy, protože stále ještě ve své podstatě pohybujeme na prvním stupni. Takže my si pak intuitivně uděláme prostor na dotazy po prvním stupni. Děkuji také paní Jiřině, že se s náma podělila o svoji inspiraci. Moc děkujeme, je to milé, děkujeme. A vybízím další kolegyně, prosím, posílejte, ať se navzájem můžeme nachytřit. Tak Milo, jestli můžu, jak pracujete s daty a informacemi? Tak, práce s obrázkovými slovníkovými encyklopediemi a rozvoj komunikačních dovedností. Je důležité si uvědomit, že my jako kdyby se snažíme v té digitální kompetenci to, aby ten žák uměl aktivně vyhledávat. Jo? My pokud mluvíme o vyhledávání a o sdílení, tak pokud mluvíme u dospělých a u běžné populace, tak nám je jasné, že vyhledávání znamená, přejdu si do Google a tam si to vyhledám a jsem schopen si spoustu věcí dohledat. U našich dětí je potřeba to vyhledávání v podstatě jako kdyby nastartovat od začátku. To znamená, vyhledáváme třeba v řadě kartiček. My hrozně rádi používáme program Pavučinka, který je na sluchovou analýzu, na sluchové vnímání, takže program s dětmi aktivně mluví a říká jim, hele, najdi obrázek, na kterém je rybka, a to dítě zmáčkne tu rybku a ono ho to pochválí. Podobným principem fungují některé aktivity v programu Včelka, takže zase pokud máte včelku nebo pavučinku, určitě je používejte a používejte tady tyhle ty cvičení. Potom z těch dalších aplikací, ono je zase i těch programů nebo i těch jednotlivých cvičení, ale i těch aplikací existuje strašná spousta, věřím tomu, že určitě nějaké používáte. Velmi oblíbené u nás jsou třeba první slova, kdy zase funguje to velmi podobně, je to aplikace, kde ta s náma mluví a říká nám ty slova, které my máme vyhledávat ze začátku mezi třeba málo, mezi 4 kartičkami a později se to rozšiřuje. Úžasný jsou na to nějaký online pexesa, kdy to dítě se jako kdyby učí vyhledávat zatím teda ty kartičky, zatím teda nějaké ty obrázky. Takže určitě používáte, určitě znáte a věřím tomu, že určitě s dětmi děláte. Pro naše děti, říkám, je to předkrok k tomu, že se učí vyhledávat nějaké písemné věci, nebo že se vůbec učí orientovat se v prostředí té aplikace a zjišťuje, co vlastně to vyhledávání znamená. Děkujeme moc, Milo. My jsme si tady společně říkali, že zároveň je pro nás důležité, že tím rozvíjíme komunikační dovednosti těch dětí, protože vidíme, ano, že to je prostě oblast možná trošku nedostatečná u našich dětí, kterou je stále třeba rozvíjet. A i když se té rozvoje komunikace věnujeme podle rámcového vzdělávacího programu převážně na 2. stupni, tak tady je dobré, že o tom už teď vlastně spolu můžeme mluvit. Děkuju moc. My se posuneme dál. A to už je věc, kterou každý z nás si pod tím českým jazykem představuje, protože my vlastně s dětmi čteme a my s dětmi píšeme. Jestli se nepletu, tak to čtení toho textu, který je elektronický, má nějaké úplně jiné zákonitosti než to čtení běžného textu. A je dobré o tom s dětmi mluvit a začít je to učit, jak jinak s tím textem pracují. A je to věc, určitě, kterou budou dál určitě potřebovat. Jak to děláte? Určitě je dobré dětem říct, že vlastně elektronické čtení nebo čtení elektronického textu funguje trošičku jinak než čtení knihy. Samozřejmě jo, máme čtečky, které, nebo Kindly, které fungují podobně jako knížka, dokonce to vypadá jako knížka, jako ta dvoustrana, když tam uděláte takový ten pohyb, co děláte v knížce, tak ono vám to i třeba zašustí, ale většina elektronických textů, se kterými se děti v běžném životě setkají, vypadá jinak, je jinak odstavcovaná, jinak to vypadá na té obrazovce.
Dost často se s dětmi jako kdyby i zabýváme třeba my u nás tím, že ten text se jinak čte, pokud je na modrém pozadí, pokud je na bílém pozadí. Hodně se tady třeba i bavíme o tom, jak je mi to příjemné, jak si nastavit ten monitor, i to je třeba digitální kompetence, jak si nastavit ten monitor, aby se mi to dobře četlo, aby mi přitom bylo příjemně, aby mě nebolely oči. Určitě s dětmi, zase neříkám, že odteď všechny texty musíte číst v elektronické podobě, ale samozřejmě chvilkama to nahrazovat, nechat ty děti číst, nechat je orientovat se na stránce. A samozřejmě tady pro děti potom nějaké ty strategie, které máme hnedka zatím, které je dobré s nimi projít. Třeba pro nás je velmi důležitá a věc, kterou si většina lidí dělá a ani si neuvědomuje, že to je vlastně čtenářská strategie čtení elektronického textu. A to je takové to přiletnutí očima. To znamená, když něco vyhledáváte a na tom Google vám vyjede 6 odkazů, tak vy velmi rychle jako kdyby prolítnete všechny ty odkazy a velmi rychle podle klíčových slov si vyberete, který ten odkaz je přesně ten pravý, který potřebujete. Když opravdu byste šli do hloubkového čtení a začetli se, tak tady to přelétnutí neuděláte a přečtení těch odkazů vám zabere strašnou spoustu času. Takže i tyhle ty strategie s těmi dětmi nastavovat, že pokud ano, chci opravdu číst a chci vědět, o čem to je, čili čtení s porozuměním, tak musím se do toho textu začíst. Pokud jenom potřebuji vyhledat klíčová slova, tak potřebuji umět tady to přeletnutí očima. Tak já jenom poznamenávám, že samozřejmě předpokládáme, že ten žák na tom konci prvního stupně nebo i v průběhu první stupně ještě nečte úplně s porozuměním. My se teď nepohybujeme na nějakých webových stránkách, my jsme na jednom textu, který je jenom prostě není na papíře, ale na obrazovce, ale přesto tak. Je to čtení jiné. To, že asi budeme s dětmi mluvit o tom, jak se dostává k informacím a jak se čte v prostředí, když už jsou to webové stránky, kde vidíme nějaké menu, kde se musíme někam dostávat, to určitě nebudeme řešit na prvním stupni. Ta další aktivita se zase vztahuje ke čtení a je to vlastně využití toho digitálního prostředí k tomu, abychom si to čtení mohli usnadnit. Tak, přesně tak. Na tom předchozím slajdu si úplně správně poznamenala, že vlastně to byla jenom náhrada. Čili ta digitální technologie nám pouze nahrazovala papírovou věc, papírový text, což je fajn, ale proč nevyužít tu digitální technologii a neposunout tu kompetenci ještě dál a nevyužít tu digitální technologii k tomu, že já si opravdu ulehčuju to čtení, to znamená, děti mohou v tom textu si pomocí nějakých markerů nebo pomocí nějakých fixek si tam zaznačovat, psát, škrtat, tak jako by to dělali na papír, jenom to dělají v elektronické podobě. Takže nějaké ty třeba metoda insert, kterou my velmi rádi s dětmi děláme, tak určitě ji můžete pomocí jednoduché aplikace, klidně i třeba pomocí Wordu, ji můžete s dětmi dělat, protože jenom zvýrazňujete a tím už je učíte nějakou digitální kompetenci, že s tím textem se dá třeba dále pracovat. Děkuji moc. Teď jsme teda velmi zběžně prošli čtení a posunujeme se k psaní, protože tam také u toho je dobré využívat digitálních technologií a hlavně ona je to běžná součást života našich žáků. My vlastně chceme jenom učit to, aby pro ten praktický život tyhle dovednosti měli. Tak. Přesně tak. Čili tak, jak zase v žádném případě neříkám, že od teďka máte všichni odhodit tušky a přestat psát, to vůbec ne. Já naopak jsem velkým zastáncem psaní a psaní psaného písma, protože pořád naše lidská společnost ještě nevymyslela nic lepšího, co by propojovalo pravou a levou hemisféru a lépe procvičilo jemnou a hrubou motoriku, než je psaní. Takže určitě psaní pokračujeme dál. Jenom je potřeba těm našim dětem ukázat, že vlastně existuje i psaná podoba toho a v digitálním světě se to dá velmi jednoduše docílit. Buď to, že můžu opravdu psát jako kdyby tak, jak píšu tuškou, takže mít nějaký stylus nebo něco a tím stejným principem, jako píšu na papír, psát na nějaké digitální zařízení, což je většinou velmi obtížné, je to složitější než psaní na papír. Ten iPad nebo ten tablet jinak pracuje, jinak funguje. Musí být třeba skalibrovaný, takže tohle si ty děti musí uvědomit. Druhou variantou je teda práce s klávesnicí a teď zase dětem v současném digitálním světě je bližší přes smartfony je bližší digitální klávesnice, ale v podstatě je potřeba jim zase ukázat, že existuje digitální klávesnice, že existuje nějaká
hardwareová klávesnice, která funguje stejným způsobem a je jedno, jestli ťukám na písmenka nebo jestli ťukám prsty do klapek. Co se týče těch psaní jednoduchých, tak ty jsi mě to přehodila zpátky, jednoduchého krátkého elektronického textu, takže tady vidíme, že na jedné straně ano, zase můžete k tomu využít různé výukové portály, které vám dovolují dopisovat v podstatě buď to pencilem nebo nějakým stylusem nebo prstičkem, nebo naopak zase existují výukové portály, kde můžete vyloženě doplňovat, dopisovat přímo ty jednotlivé písmenka. Tak, když mě přeskočíš zpátky, tak já jsem chtěla povídat o tom, že samozřejmě, když se bavíme o bývalých informačních a komunikačních technologiích, tak naší hlavní náplní v informatice bylo dětem předat software, hardware a práci s textovým editorem. Tohle se teda z informatiky teďka vysunulo, vytratilo a posunulo se to právě do digitálních kompetencí. Je důležité tady ovšem říct, že po nás na paragrafových školách, ale ani na běžných školách, nikdo nechce, abychom děti učili Word. To je prostě zažitý, je to přežitek, je to z toho důvodu, že ten Word je opravdu nejrozšířenější textový editor. Nicméně pro naše děti, a já si to troufám říct, je ten Word příliš přetechnizovaný, je ten Word příliš přeplácaný a ty běžné věci, ty běžné uživatelské věci, zejména na začátku, které my s těmi dětmi chceme dělat, tak jsou úplně, se dostávají úplně na okraj, právě proto, že je to hodně jako kdyby technické ten Word. Za mě určitě můžete využít jakýkoliv textový editor, ať už jsou to nějaké poznámky, kde opravdu jde jenom čistě o psaní textu, ať už jsou to, já nevím, LibreOffice, nebo Notepady, nebo prostě poznámky, Pages, jo, opravdu jakýkoliv textový editor, samozřejmě zase se vracím k Padletu, o kterém už jsem mluvila, a pak zase existují vyloženě pisatelské programy nebo aplikace, ať už je to BookCreator, ať už je to CISO, věci, do kterých prostě ti žáci mohou psát a mohou to s tím nějakým způsobem dál pracovat. To, že postupem času, až se ty děti naučí ovládat klávesnici, až se ty děti naučí psát, že jim potom přidáme, že nadpis může být větší a že jim potom přidáme další věci, které se týkají už třeba i typografie, že je naučíme, že se dělají nějaké odstavce a jakým způsobem. To už je potom domenou těch složitějších, těch komplikovanějších textových editorů, ale za mě úplně klidně můžete fakt začít s nějakým poznámkovým blokem. Jo, vůbec nemusíte pokusit se do toho Wordu stylizovat a ani se to po nás na našich školách nechce. Děkuji moc, Milo. Já tady cítím tu hranici mezi prvním a druhým stupněm a myslím, že bychom se teď mohli zeptat kolegů, jestli mají k tomu začátku nějaký dotaz. My jsme se teď soustředili opravdu na tu dovednost čtení, psaní s využitím digitálních technologií. Zase je to zdroj nějaké inspirace, spoustu námětů, s kterými má zkušenost, vy můžete mít zkušenosti úplně jiné, budeme vděční, když nám je nasdílíte, ale teď je prostor, chcete se prosím někdo doptat na něco, děláte něco někdo jinak, máte jinou zkušenost, zajímá vás něco detailněji, pojďte se zeptat, ať už přes chat nebo přes mikrofon. Chvilku vám dáme čas, abyste se brali odvahu a zeptali se. Tak máme dotaz, paní Lucie má zvednutou ruku, tak prosíme, aby si zapla mikrofon a sdělila nám to, co jí zajímá. Dobrý. Já spíš mám dneska z toho vašeho webináře pocit, že pokud nebudeme mít dostatečně novou technologii, takže nemáme vůbec možnosti digitální technologie rozvíjet oproti třeba jiným webinářům, na kterých jsem byla. Tak mám jenom strach, aby třeba jsme z toho nebyli moc vyplašený ostatní třeba. Tak já úplně vás chápu, ale jak jsem říkala na začátku, většina z vás si sem přišla pro inspiraci. Já rozhodně neříkám, že musíte dělat tohle všecko. Já vám chci, nebo i takhle jsme to měli koncipováno, i takhle jsme to nabili všemi těmi inspiračními věcmi, protože důležité je začít a myslím, že Lucko tohle zrovna ode mě víte. Mimochodem zdravím do Moravské Třebové. Takže myslím, že tohle zrovna ode mě víte, to jsem vám říkala už i prezenčně,
že důležité je začít a začít třeba s málem, začít prostě dělat jednu věcičku. To je to, o čem jsem mluvila na začátku. Nemůžeme tu digitální technologii držet 24/7 v ruce, ani my, ani naši žáci. Je důležité začít s jednou věcí a pomalinku dávat tomu smysl a dále to rozšiřovat na další a další věci, dále jako kdyby rozvíjet toho žáka v těch digitálních kompetencích. O tom rozvoji my ještě potom později budeme mluvit, já tam ještě mám na to připravený slide. Ale já moc doufám, že to nevezmete tak, že tohle všechno se na vás teďka hrne a tohle všechno musíte dělat. Ne. Vyberte si z toho jednu, dvě, tři věci, které jsou vám blízké a s těmi začněte. A až budete perfektně ovládat a až budu perfektně ovládat vaši žáci, tak si přidejte další a potom další a potom další. Rozhodně nezačněte s tím, že začnete od zítřka dělat všecko hned. To ani nejde. Děkuji moc. A my jsme si s Milou řekli, že se soustředíme na to, co je v tom praktickém životě těch žáků nejvíc využitelné. A oni se s tím elektronickým textem budou setkat. Oni s ním budou pracovat. Oni budou psát SMSky, budou psát maily, ať si, i když si třeba myslíme, že ne. Takže pojďme jim tu cestu k tomu usnadnit. Ať ty věci nemusí dělat intuitivně sami. Když už jsou ve škole 25 hodin v týdnu, tak jim s tím můžeme pomoct. To je taková vize, která od nás s Milou jde směrem k vám. A je jasný, že mezi tím je ještě takový mezikrůček, že si k tomu musíme přijít my sami. Ale když se to dozvíte už teď, co všechno se dá dělat, tak si myslím, že to je jako férový přístup. Tak, děkujeme Lucce za dotaz a ještě tam máme jeden. Ještě máme jeden, určitě. Takže prosím ještě další tazatelku. Ještě druhá Lucie. Druhou Lucii. Ano, ano, druhá Lucie. Dobrý den, já vás zdravím. Prosím vás, a já mám dotaz spíš takový už technický k provedení kompetencí do ŠVP. Protože my už jsme ve stádiu, že už máme několik setkání s těma jednotlivýma týmama za ty předměty. A teďko jsme ve fázi, že paní učitelky zjistily, že vlastně ty digitální kompetence strašně moc už splňujeme, aniž by tohle to vlastně přišlo teďko jako povinnost. A teďko jak to zapisovat? My jsme udělali, vlastně jsme si naposílili navzájem tady ty vaše inspirativní videa všechny, aby jsme si zmáknuli, co už děláme, co se provádí jinýho. Děvčata jsme si to odškrtávali postupně, kdo co. A teďko jsme ve fázi, že my toho máme strašně moc. My jsme udělali, že jsme rozstřihali vlastně výstupy jednotlivých předmětů a máme jich tam strašnou spoustu. A říkáme, vlastně co je v ŠVP, tak je závazný. A mám obavy, že pokud tam nacpeme tohle, to, co jsme tam vlastně každý si objevili v tom svém předmětu, ty holky, co tam nalezly, ať to je teda s digitálníma technologiemi nebo i bez nich, protože to lze oběma způsoby, že plně. Tak jestli je nějaký rozumný nějaký číslo, kolik můžeme uvést v tom předmětu, nebo já říkám, my se z toho potom zblázníme, jestliže tohle všechno budeme mít plnit a někde to potom dokazovat, tak nám přijde, že toho máme strašně moc tam. Nebo jestli jsme se do toho nějak prohňácali víc, máme ten školák hodně podrobnej, teda to je pravda. A pak jsme si i říkali, jestli to máme uvádět si do tématáku. Tématáky nejsou povinný, ale u nás ve škole taky máme zavedený. To je taková pomocná berlička a je to úplně perfektní. Kdokoliv onemocní, tak ty učitelé vlastně si předávají ty tématáky, víme, kde je má a jedou podle toho. A jestli to zapisovat ještě do toho a přijde nám, že tam vlastně budeme mít ještě se nám ten školák, který máme na nějakých necelých 500 stránek, natáhne na nějakých 800. Takže jestli mi můžete poradit, co s tím máme dělat, jak se k tomu postavit, tak abychom se neuvázali k něčemu, co potom v reálu nebudeme moc nějak splnit při nějaký kontrole. Jestli jsem to řekla srozumitelně. Jo, úplně jasně. Já nechám Milu, jako ona s tím má zkušenost ve škole a pak když tak řeknu svůj názor. Tak já na to půjdu z druhé strany, jo. Jakým způsobem máte ve vašem ŠVP ukotveny ostatní kompetence? Máme vlastně před každým předmětem, plus je tam máme ještě rozepisovaný. Tak, takže stejným způsobem, ve stejné míře si tam dejte kompetenci digitální. Za mě úplně jako bych to tam nerozepisovala hodně podrobná. A to nejen z toho, že by vás mohl někdo peskovat nebo takhle, že toho máte moc nebo málo, ale z toho důvodu, že se vám může stát, že něco, co dělá kolegyňka tady jedna, ta vám půjde na mateřskou a přestane vám to dělat a zrovna v tom vám přijde někdo, kdo vás bude kontrolovat a bude se vás na tohle ptát, proč to neděláte, když to máte v ŠVP.
Za mě je úplně v pořádku, že máte tematické plány. My je máme na škole taky a velmi dobře s nima pracujeme. A já bych to teda nechala v tom tematickém plánu. Do té maťáku. To tam podchytit. Děkuji. A mít třeba, jako za mě, pokud to fakt máte hodně, a jako, tak mít třeba nějaký dokument váš vnitřní, co bude dělat kdo, protože to, že toho máte hodně a to, že to budete všichni dělat a všichni na 150%, tak to pro ty žáky jako v podstatě už potom bude i trošku kontraproduktivní, protože opravdu se dostanete k tomu, že to budete držet 24/7 to zařízení. Jo? Takže opravdu si to třeba i rozdělit. Já dělám tohle, já to naplňuji takhle a vyloženě si to tam jako kdyby i popsat. Tak možná Renata vám ještě poradí. Ne, určitě jsme ve shodě, možná třeba v těch tematických plánech, určitě příští rok, když to budete zavádět a pak už možná budete tak zkušení, že si to nebudete muset ani popisovat, že to budete dělat automaticky a taky, co říká Mila, nemusí toho být plné ŠVP, protože tady, jak už jenom na tom jednom českém jazyce vidíme, že v rámci češtiny my naplníme všechny, nebo že směřujeme toho žáka k digitálním kompetencím vlastně ve všech těch tématech. Takže abyste se nesoustředili na něco a neutíkalo vám někdy něco jiného, což je stejně důležité, ne že by digitální kompetence nebyly důležité, ale ty ostatní jsou důležité stejně, některé možná, nebudu to říkat Milo, že více, to bych nemohla říct, že ne, stejně. Ale jo, jsou. Jo, ale mně tak teďka poslední dobu přijde, že ty digitální kompetence jsou boom a že teda jako všichni dělají digitální kompetence a do ŠVP se všichni dáváme digitální kompetence, ale ty ostatní kompetence jsou stejně důležité, ať už je to, já nevím, kompetence pracovní, ať už je to kompetence k učení, tak jsou to prostě věci, které jsou stejně důležité a jenom proto, že se teďka o nich nemluvilo 3 roky nebo předtím ani se o nich nemluvilo tolik, tak jako se jim nevěnuje taková pozornost, tak z těch digitálních kompetencí se stala taková jako nějaká zlatá věžička a všichni se snaží jako naplnit hlavně si ty digitální kompetence, ale nezapomínejte na to, že i ty ostatní kompetence jsou strašně důležité a mělo by se teda jejich 7 teďka, takže svoji pozornost rozdělte na 7 částí a každou tu část věnujte jedné kompetenci. Které se oprávněně nazývají klíčové a my nevidíme žádný dotaz a můžeme přejít na druhý stupeň. Teď už se víc budeme věnovat práci ze zdroji a komunikaci, protože to považujeme s Milou za důležité. Takže prosím, zase berte to tak, že je to soubor možných doporučení, vy si z toho zvolíte ten způsob, který vám osobně vyhovuje a který je pro vaše žáky inspirativní. Takže vyhledávání a ověřování informací z více zdrojů, Milo. Tak, to je to, o čem jsem mluvila už pro první stupeň, jak jsme tam dělali tu předpřípravu toho vyhledávání, takže tady už opravdu žáci mají za úkol vyhledat si nějaké data, nějaké informace a hlavně ty data a ty informace kriticky posoudit. To znamená, my je učíme nebo musíme je naučit tomu kritickému čtení, kritickému myšlení. Musíme je naučit, že to, co si všechno přečtou, nejen na internetu, ale i třeba ve zprávách, ale i třeba v novinách, nebo se k ním nějaká ta informace dostane. Takže s tím musí umět nějak zacházet a ne všechno to, s čím se potkávají, jsou informace pravdivé. Takže opravdu je důležité, tady zase trošičku bychom se vrátili zpátky. Máme sice Google, máme tohle, ale k tomu máme i nějaké encyklopedie, k tomu máme i nějakou učebnici. A to srovnání těch informací, které jsme si vyhledali, je tady prostě potřeba. Je to potřeba to ty děti naučit, že ne všechno, co najdu na internetu, je 100% pravda. Tak možná Milo ještě komentář, který jsme na začátku neřekli, že my máme tu formulaci těch digitálních kompetencí společnou spolu s běžnými žáky. Není nikde nastaveno, že my žáci, kteří mají třeba i kognitivní znevýhodnění, dosáhnou jiných klíčových kompetencí než ty žáci běžní. Takže možná nás může trošičku zarazit, že tady naši žáci kriticky posuzují, spravují, vyhledávají, ale my tady spolu jistě chápeme, že je to v mezích jejich možností a že je to dáno tím, kam až nám dovolí se nechat vést v tom kritickém posuzování a spravování. Tahle věc je moc důležitá, my jsme ji dali sem, i když jsme jako dlouze diskutovali, jestli by se neměla objevit mnohem dřív, ale nakonec je zařazena tady na začátku 2. stupně. Tak, přesně tak. Je to stanovování zavádění pravidel pro chování nejen z digitální technologií, ale protože děti na 2. stupni už velmi často přičuchnou k sociálním sítím, ať už jsou to Facebooky, TikToky, teď Snapchaty, málo používají z mé zkušenosti, málo používají WhatsApp,
málo používají Twitter, ale prostě na těch sociálních sítích, a teď zase nevyjmenovala jsem všechny, které naše děti běžně používají, jenom třeba za mě ty hlavní, se kterými já se s dětmi setkávám, je potřeba jim říct ty pravidla, jak to funguje, jakým způsobem oni se tam mají pohybovat. Protože to, že oni to vyzkouší metoda pokus omyl, že jim potom někdo vykrade třeba Facebookový účet, že potom někdo nasdílí fotky, které tam dali, tak tohle už není v pořádku, že si na to, ano, říkám, některé zkušenosti jsou nepřenositelné, u některých věcí se musí člověk sám spálit, ale tady u těch sociálních sítí je to velmi nebezpečné a tady je potřeba to s těmi dětmi diskutovat hodně dopředu, než se jim to stane. Právě díky tomu nastavení těch pravidel, nastavení tomu, jak se na té sociální síti mají chovat, tomu mnohdy i předejít. Jo, protože oni kolikrát jsou schopni sdílet opravdu všechno, nedochází jim ta souvislost, jsou schopni vám říct svoje hesla, jsou schopni neodhlašovat se třeba ze zařízení. Je toho, myslím si, že sami dobře víte, čeho všeho jsou oni na sociálních sítích schopní a je důležité s nimi o těch pravidlech povídat, jak to funguje. A samozřejmě ruku v ruce je potřeba mluvit s nimi o té bezpečnosti, o bezpečnosti hesel, o bezpečnosti vůbec tom, že ty lidi, kteří tam s nimi komunikují, nemusí být opravdu František, kterému je 13, ale může to být, já nevím, František, kterému je 60 a má úplně jiný záměr, než si s nimi povídat o českém jazyce a matematice. Kyberbezpečnost, samozřejmě kybernetická bezpečnost a trošičku, i když máme pocit, že se to našich dětí stále netýká, tak nějaký tady ty internet bankingy a tady tyhle ty věci a bezpečnost při používání tady těch bankovních věcí je důležité těm dětem taky říct. Právě proto, aby si na to nepřicházeli sami. Jo, aby prostě, ano, některé věci je můžeme nechat, aby si na to přišli sami, ale tady tohle je tak strašně důležitá a tak strašně komplikovaná věc, že tohle bychom jim zrovna měli předat. A je to součástí těch digitálních kompetencí a s tímhle by od nás ti žáci měli, pokud už s ničím jiným, tak s tímhle by od nás ti žáci měli odcházet. Možná, že teď může být milo někdo jako trošku zmatený, když tohle přece si říkáme o informatice. To neznamená, že v českém jazyce budete znovu pravidla nastavovat, znovu je budete užívat, jenom budete upozorňovat na to, že to jsou ty pravidla, o kterých jsme se už někdy povídali, budeme se k ním vracet a ubezpečovat se v tom, že to žáci, že jim žáci rozumí. Tady už se dostáváme právě za tu hranici naší školy, začínáme se dostávat do prostředí, kde už žáci sdílí a dostávají se mimo to bezpečné a zabezpečené místo, nad kterým má učitel nějakou kontrolu, takže Milo, psaní jednoduchých věd článku mailu, ale už s prvkem sdílení, tam máš nějaké nástroje, které využíváte. Určitě je důležité zase říct, že něco jiného, když píšeme třeba v poznámkovém bloku a píšeme jednoduchý text. Druhá věc je, že pokud píšu něco už navenek a chci to s někým sdílet, klidně ideálně e-maily nebo nějaké pohlednice nebo životopisy, tak už by to mělo mít nějakou kulturu, mělo by to nějak vypadat. Existuje na to zase řada nástrojů, ať už si s dětmi od začátku vyzkoušíte online pohlednice, které dělá Česká pošta. Pokud je vyloženě nepošlete, tak je to nástroj, který je zdarma. Pak máme nějaký SMS generátor, který nám poskytla naše milá kolegyně Lenka, ale i školní e-maily, protože samozřejmě díky zabezpečení a díky tomu, jak to teďka by školy měly mít nastaveno, neříkám, že to tak všechny školy mají, ale žáci v podstatě by neměli ve školách používat svoje vlastní osobní e-maily, měli by mít školní e-maily, se kterými pracují, to znamená, u vás nějaký administrátor zná jejich hesla, ale tím, že je GDPR, tak ty hesla jsou zabezpečeny a vy vlastně můžete s těmi dětmi v rámci třeba českého jazyka jít zkusit si napsat dopis, ale bude to e-mail. Takže říct těm dětem, že i ten e-mail musí, stejně jako dopis, musí mít nějakou kulturu, že tam musí být oslovení, že tam musí být pozdrav, že tam musí být rozloučení, že tam má být nějaké tělo toho e-mailu a samozřejmě věci, které se s tím e-mailem pojí, že by tam mělo být, že by tam mělo být samozřejmě e-mailová adresa, ale měl by tam být nějaký předmět, ve kterém v rychlosti ve zkratce říkám, co je tělem toho e-mailu. No a pak samozřejmě sdílení na sociálních sítích, to znamená, jak by mohly vypadat nebo měly vypadat ty příspěvky. Ty příspěvky na sociálních sítích, že to prostě, i když sdílím na sociálních sítích, tak by to mělo být gramaticky správně, tak bych měl používat všechny ty gramatická pravidla, která jsem se naučil v českém jazyce. Nemělo by to být vulgární, protože to může vidět a vidí spousta lidí a tak dále a tak dále. Takže určitě za mě tohle je velmi důležitá věc a můžete ji takhle s dětmi nacvičit v podstatě
velmi jednoduše. Jednoduše. Další slide je... Počkej, já tady mám dotaz. Já tě přeruším, já tady mám dotaz. Předávání školy, to stále tak. Jo, dobře, tak k dotazu se vrátím. Výborně. Další slide, který se věnuje sdílení dokumentů ve školním týmu. Sice je tady trošku matoucí, že tady máme jako infografiku něčeho malininko jiného, ale jestli to dobře pochopíme, my jsme se dohodovali, že je tady důležité, aby si žáci uvědomili, že můžou v týmu pracovat na něčem společném. Je to tak? Přesně tak. Přesně tak, protože ony ty digitální kompetence, jak jsem říkala, tak samozřejmě procházejí těmi ročníky a měly by se pomalinku postupně navyšovat. Měli bychom docházet k tomu, že ten žák v podstatě opravdu ty digitální kompetence používá v běžném životě. A v tuto chvíli je pro běžný život už úplně normální, že existují sdílené dokumenty. To znamená, nepřeposílá se ten e-mail 20krát a v něm se jenom něco neupravuje, ale prostě existuje sdílený dokument, do kterého přispívají jeden, dva a více přispívají. Já jsem říkala dneska krásně, že teda jeden je v Ostravě a druhý je v Praze, i když to tak úplně není. Ale jsou to prezentace, jsou to sdílené dokumenty, takže my zase s těmi dětmi jako kdyby můžeme na tom pracovat. Můžeme jim vytvořit v rámci českého jazyka jeden sdílený dokument, ať už je to třeba Google prezentace, nebo ať už je to třeba PowerPointová prezentace. A ty děti by měly mít možnost pracovat v tom týmu, v tom digitálním prostředí, na té digitální technologii. Tak, aby se naučili, že ten tým může pracovat i přes sdílený dokument. Jo, takže můžete používat zase prezentace, sdílené dokumenty přes Teamsy, přes Wordy, Jamboardy, fotoalba, ale i takovéto jednoduché sdílení, které určitě znáte přes Bluetooth nebo přes AirDrop. My jsme si s Renatou i říkali takovéto, co ty děti úplně nevědomky dělají, že si říkají, hele, máš data, pošli mi data, půjč mi data, udělej mi hotspot. Takže i toto je vlastně sdílení nějakých dat, nějakých informací a sdílení v tom týmu. Děkuju moc. Posuneme se už k těm vyšším ročníkům základního vzdělávání, takže teď už naši žáci budou chápat, že se technologie můžou používat i k usnadnění práce. Tady máme takový příklad Milovi. Tak, usnadnění práce, protože pořád se bavíme jen o tom, že ty děti vytvářejí nějaký obsah. Jo? To je naším cílem. Cílem rozvoje digitálních kompetencí je, že ty děti vytvářejí digitální obsah. Nějaký. Nevím, že co s tím digitálním obsahem. S tím digitálním obsahem, krom toho, že ho teda sdílíme, tak bychom s ním měli ještě umět i nějak dále nakládat. To znamená, tiskárny, ty děti musíme naučit, jak se pracuje s tiskárnou, protože oni to dříve nebo později budou potřebovat. Samozřejmě, pokud umím vytisknout dokument v češtině, budu potom umět vytisknout dokument i v zeměpise. Sami dobře víte, že když se dostanete k nové tiskárně, tak mnohdy je to velmi komplikované nějaké nastavení, ale nebavím se o nastavování tiskárny, bavím se o běžném uživatelském procesu, kdy mám dokument a potřebuji ho vytisknout. Pak mám třeba. A na šířku a na formát A3 klidně. To už je pro naše děti velmi složitá operace. Naopak mám textový dokument v papírové podobě a potřebuju ho dostat do elektronické podoby, aby ho mohla poslat mailem, takže zase naopak skenery. Teď v poslední době přepis diktovaného textu, kdy můžete diktovat a třeba Word, nebo Word to neumí, ale Google dokumenty umí přepisovat ten mluvený projev, zvětšování textu, podbarvování textu, práce s tím textem. No a teď mě ještě napadla, že důležité je dětem ukázat i, jak pracuje umělá inteligence, protože umělá inteligence, teď jsem se dívala, umí už strašnou spoustu věcí, mimo to třeba umí generovat nějaké texty, které nerozeznáte od běžného textu, který vytváří člověk. Takže i s tím je pomalinku seznamovat, že vlastně všechno, co můžeme potkat v tom prostoru digitálním, a to už se zase vracím k tomu kritickému posuzování, že všechno to, co potkávám, nemusí být pravdivé a všechno to, co potkávám, nemusí vytvářet člověk. I to je důležité těm dětem zvědomit a říct. Tak. Děkuji moc, Milo. Teď už se dostáváme opravdu k nejvyšším ročníkům. Samozřejmě, že tady vidíme, že na rozvoji digitálních komunikačních schopností díky digitálním technologiím můžeme pracovat vlastně už od začátku školní docházky, ale my tady už myslíme simultánní rozhovory, modelové dialogy, to, jak si člověk sám rozvíjí své komunikační dovednosti v tom prostředí velkého sdílení napříč jednotlivými skupinami.
Jo, tenhle slide my jsme nazvali audio a rozvoj komunikačních schopností. V podstatě, co se týče té pravé části, tak tam jsou opravdu věci, které se dají použít na prvním stupni a je to hodně o tom, že to dítě se seznamuje s tím, že ta digitální technologie umí nahrát a přehrát jeho zvuk a je tedy tvůrcem nějakého jednoduchého audio výstupu. Ať už jsou to mluvící kolíčky, ať už jsou to nějaké tady ty mluvící kapsáře, mluvící destičky, nebo albituška, kde můžete být buď to příjemcem, nebo samozřejmě můžete být i tvůrcem toho obsahu, kdy existují ty lepítka, kdy to zmáčknete a ono to opravdu nahrává, takže můžou ty děti vytvářet nějaké audio záznamy, audio dokumenty. Co se týče potom už na té levé straně, tak tam může to o tom, že to dítě aktivně jako kdyby pracuje na tom audio výstupu, není teda už jenom jako kdyby pasivním příjemcem té digitální technologie, ale samo musí něco vytvářet. Tady zase ten obrázek je od naší kolegyně Lenky, a kdy vlastně oni programují ve Scratchi a k tomu, co naprogramují, dodávají nějaké audio komentáře. Určitě je dobré, a tady možná mě doplní Renata, zase některé ty modelové situace těch komunikačních nebo problémových komunikací si ty děti mohou vyzkoušet takto, s tím, že se nahrávají, že slyší svůj hlas, že slyší, jak reagují. Zase nenecháme to ty děti, některé krizové situace nenecháme ty děti si vyzkoušet v reálu, ať už nějaké napadení nebo nějaké slovní potyčky, takže tady si to můžou vyzkoušet poměrně v bezpečném prostředí a můžou si to dále poslechnout. Děkuju. Tady na dalším slajdu máme vlastně také práci se zvukem, ale už je posunutá zase trošičku dál, protože ty naše výtvory některé můžeme i sdílet, pokud chceme, abychom se s nimi někde pochlubili. Tak, samozřejmě je pěkné dělat nějaké výstupy, ale dělat jenom výstup pro výstup je už trošku, nechci říct zastaralé, ale v podstatě v současné době, kdo nezdílí, jako by nežil. Takže kdo nezdílí na sociálních sítích, kdo nezdílí v digitálním a online světě, jako by neexistoval. Takže samozřejmě ty děti mají tendence sdílet a chtějí sdílet. Zase audio, video nahrávky. Určitě YouTubeko, věřím tomu, že spousta z vašich dětí přispívá na YouTube a možná o tom ani nevíte a je důležité zase s nimi probrat bezpečnost, co se má sdílet, jaký to má mít formát, jak to má vypadat a potom samozřejmě, co se týče toho samotného sdílení, komu dovolit, aby se na to díval, komu zakázat ty práva, ale už jenom to samostatné, že ty děti naučíte sdílet, že těm dětem ukážete, že různé formáty se dají sdílet, nejen texty, ale třeba i ty videa, třeba i audio nahrávky, že se dají sdílet nějaké podcasty, že se dají vytvářet, tak to je rozvoj digitálních kompetencí u našich žáků. Děkuji moc a čeká nás poslední námět a to je už vyšší dívčí, to je, jak už ty žáci prakticky sami dokážou využívat digitálních technologií ve svůj prospěch. To znamená zautomatizování nějakých rutinních činností, usnadňují si tím práci a co jsou školní systémy, s kterými vy pracujete. Je to tak? Tak. Je to tak, každá škola má nějaký svůj školní systém, ať už jsou to bakaláři, EduPage, EduKity a spousta různých jiných. V době covidové tady ty školské systémy nebo školní systémy dost hodně povýšily, co se týká těch uživatelských rozhraní a většina z nich přidala elektronické žákovské knížky. Většinou už to mají v tom běžném základním vybavení, v tom běžném základním balíčku. My třeba jsme na třídní knihu a běžné žákovské knížky přešly postupně, třídní knihu teda jsme šli skokově naraz od září, ale žákovské knížky v podstatě začali deváťáci, jako kdyby, když zjistili, že máme elektronickou třídní knihu, tak se začali pídit potom, proč oni se nemůžou podívat, jaký mají rozvrh, proč oni se nemůžou podívat, kdo zrovna je supluje, proč oni se nemůžou podívat, jaké mají známky, když to tam už ti učitelé zapisují. Takže s našimi deváťáky zase přes školní účet jsme nastavili, že už se tam trošičku orientují, dívají se na ten rozvrh, jsou schopni se podívat, co budou mít další hodinu, jsou schopni se podívat, kdo je má další hodinu, z jakého předmětu. A teďka postupem času se teda už pomalinku dívají i na ty známky. Zase je to o tom, že já jako učitel dobře znám to rozhraní toho elektronického systému a jsem schopen ty děti tím provést a jsem schopen to těm dětem ukázat.
Když to potom ještě dále povýšíme, tak samozřejmě, co se týče těch elektronických žákovských knížek, tak oni většinou fungují na principu toho, že my jsme schopni tam dětem zadávat domácí úkoly a nejen to, ty děti jsou schopni ty domácí úkoly doma vypracovat a poslat na sdílet nám je zpátky. Takže to může fungovat i jako v podstatě sdílený prostor. A samozřejmě tam už ta digitální kompetence je na poměrně vysoké úrovni, když jsme s těmi dětmi schopni takto pracovat. Děkuji moc. Milo, to byl poslední příklad, který jsme si pro naše účastníky webináře připravili. Ty jsi jim tady jako bonus ještě připravila jeden slide, kde se jim pokoušíš ukázat, jak to je s tím směřováním žáka k těm větším kognitivním cílům. Tak tě poprosím tak. O krátké vysvětlení. Krátké, tak. Protože máme jenom 4 minuty. Toto není můj materiál, mám ho s laskavým svolením propůjčený ze zápisník učitele.cz, takže si ho tam klidně můžete stáhnout, je volně ke stažení. Jenom pokud byste ho chtěli kopírovat, tak vás poprosím, abyste respektovali autorská práva, což je mimochodem jedna z digitálních kompetencí, že žák má povědomí o tom, že existují autorská práva a respektuje je a věci sdílí v rámci autorských práv. Tady celou dobu se vám snažíme říct, že vlastně ta digitální kompetence je klíčová, což znamená, že jde napříč ročníky, napříč předměty, ale je nám jasné a doufám i vám, i když jsme to takhle na vás vychrlili, že nemůžeme se všemi dětmi dělat všecko, že prostě musíme ty děti postupně provést nějakým procesem osvojování si digitálních kompetencí. To znamená, i my tady můžete tady klidně se pohybovat na té škále, začít od těch úplně nejspodnějších aktivit od zapamatování a postupně nabalovat a postupně přeskakovat, posouvat se, až samozřejmě důležité je pro nás to poslední, to je tvorba a sdílení, ale samozřejmě se můžete s některými žáky tam dostat dříve, s některými později a jenom důležité je říct, že žádná z těch aktivit není špatně. Jenom je potřeba si to rozvrstvit v tom napříč těmi ročníky, tak, aby jsme poskytli těm dětem ty kompetence v návaznosti, aby jsme nepřeskakovali a aby jsme se nepokoušeli je příliš nadhodnocovat nebo příliš podhodnocovat schopnosti našich žáků. To je důležité říci. Jo, takže v průběhu, v podstatě na konci toho 9letého období by ten žák jako kdyby měl dosáhnout na tu úroveň velmi podobnou jako běžní žáci, protože Renata už nám tady osvětlila, jak to s těmi digitálními kompetencemi je, že pro informatiku máme svoje výstupy, nicméně pro digitální kompetence nemáme svoje výstupy, tam se musíme řídit stejnými výstupy jako běžné základní školy, samozřejmě s přihlednutím k aktuálním schopnostem našich žáků. Takže si můžeme Milo tady spolu říct, že někteří žáci se až to do nejvyšší patra taxonomie nedostanou, protože tady, pokud to kolegyně dobře sledují, tak tady už jsou i piktogramy některých činností, tvorba blogu, natáčení filmu, výroba podcastu, režie nějakého digitálního produktu, takže je možné, že do této sféry tvorby se všichni naši žáci nedostanou. Tak, děkuji moc a pozor, tram tada, blížíme se ke konci našeho webináře a teď poprosím naše účastníky, aby našli na stole ten lísteček, kde si psali ten příklad, který za ně je natuty příklad rozvoje digitální kompetence. Kdo je mladý a svěží, tak si zapátrá v paměti a pojďme teď, nazdílíme si společně slide. Vypátrejte si tam, prosím, tu svoji aktivitu, kterou jste si vytipovali jako jasný rozvoj digitálních kompetencí a podívejte se, jestli jste se strefili nebo ne. A ty další slajdy, které pro vás máme připraveny, teď asi proběhneme hrozně rychle, protože bych tu poslední část našeho webináře raději věnovala dotazům. Takže vy tuhle prezentaci obdržíte, budete se moct případně inspirovat dalšími vzdělávacími obory a dalšími postupy, které je možné využít v rámci těch předmětů k rozvoji digitálních kompetencí. Takže tady prosím, je to pro vás připraveno.